ale pro všechny, co nemají rádi školu. Co je to nejhorší? No samozřejmě škola. I když něco víš, stejně si zavola. Na příčce nad školou je snad i Coca-Cola. Nejhorší pocit, když učák tabuli volá. Mohl si se učit, škola by se stala hravou. Pak bys seděl v kanclu a pracoval hlavou. Ale ty si místo toho šel někam s kukama. A teď si stěžuješ, že musíš makat rukama. Vybral jsi si ten správnej směr. Můžeš mít respekt, i když nemáš fér. Stačí se jen učit, nemusíš se mučit. Pak by si to auto mohl koupit a ne půjčit. Chceš bejt fresh? Musíš mít cash. Seber se a běž a drž se ho jak běž. A jestli se něčemu v životě věnuješ, zkus pochopit, že dobrej seš.